Ahoj, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna a dnes bych se s vámi rád podíval na 7 velmi jednoduchých anglických vět, ve kterých možná dlouhodobě chybujete, aniž byste o tom tušili. Když předpokládám, že vás se to netýká. Vy jistě víte, jak říct takové základní věci, jako studuji základní školu, dostal jsem jedničku z angličtiny, či dej to tam. A nebo ne? Tak se pojďme přesvědčit. První věta, na kterou bych se s vámi rád podíval, je studuji základní školu. Tak skválně, zkuste si to říct. Správná odpověď je I study at primary school. Pokud jste vynechali at, znamená to, že studujete historii té školy. Tu školu samotnou, nikoli však, že jste studentem té školy. Takže ještě jednou, studuji základní školu je I study at primary school. Druhá věta je opět spojená se školou. Kdybyste se chtěli pochlubit, jak byste řekli dostal jsem nebo dostala jsem jedničku z angličtiny? Pokud jste řekli I got A or number one from English, tak se obávám, že to máte špatně. Správná odpověď je I got A nebo I got number one in English. Třetí věta, na kterou bych se s vámi rád podíval, je velmi jednoduchá. Dej to tam. Tak tušíte, jak říct dej to tam? Pokud jste řekli give it there, tak se omlouvám, že jste udělali malou chybu. Správná odpověď je put it there. Give používáme pro lidi. Give it to me, give it to him, give it to your mom. Pokud ale myslíme umístit něco někam, položit na určité místo, jediná možná odpověď je put. Put it there. Věta číslo 4 je opět velmi jednoduchá. Byl tam nějaký muž. Tak to zkuste. Pokud jste řekli there was some man, tak se opět obávám, že jste udělali chybu. Správná odpověď je there was a man. Protože v angličtině a znamená jeden, nějaký neurčitý. Some se používá pouze v množném čísle. Some people, some friends. A nebo s nepočitatelnými podstatnými jmény. Some water, some love, some money. Věta číslo 5 je opět velmi jednoduchá. Jak se anglicky řekne, jak se to jmenuje? Například ukážete na nějakou věc a chcete vědět, jak se anglicky nazývá. Tak to zkuste. Pokud jste řekli how is it called, tak jste právě udělali chybu. Správná odpověď je what is it called. How se v angličtině používá typicky na nějaké škále, stupnici. How much do you love me? How much money do you have? Ve větě, jak se to jmenuje nebo jak se to vyslovuje, pak musí být what. So what is it pronounced or what is it called? A pojďme dál. Věta číslo 6, opět velmi jednoduchá, typická otázka. Můžu se na něco zeptat? Jak byste řekli, můžu mít otázku? Pokud jste řekli, can I ask something, tak to bylo skvělé. Pokud jste ale řekli, can I have a question, tak je to takzvaná Chinglish. To znamená česká věta přeložená doslova do angličtiny. Can I have a question? V angličtině pouze znamená, je to v pořádku, že mám nějaký dotaz bez toho, že bych ho položil. Správná verze ještě jednou je, can I ask a question? A poslední, 7. věta. Tohle je nejlepší způsob, jak to udělat. Tak si to zkuste. Skvělé, předpokládám, že jste to řekli správně, a tedy, že jste řekli this is the best way to do it. V téhle větě není prostor pro slovíčko how. This is the best way to do it. How tam přidáváme pouze z češtiny. Doufám, že jste měli všechny věty správně, a pokud ne, takže už je ode dneška budete mít správně. Těším se s váma na viděnou, ať už naživo, nebo v dalším videu. Have a nice day. Bye bye.